V budově obecního úřadu v Chučicích zase přibude zvonivých hlasů místních dětí. Starosta v tichosti a bez halasných proklamací před volbami, chtělo by se říci skoro po tajmu, nechal opravit bývalý sklad, kde následně bylo i kadeřnictví, a tyto místnosti byly v ubohém stavu. Radost z toho budou mít hlavně některé maminky, na jejichž dítě se nedostalo v přeplněné místní mateřské škole. Prostory byly opraveny v souladu s hygienickými nároky pro předškolní zařízení tohoto typu, které schválil i hygienik. Toto miniškolkové zařízení se sice přemístilo z přední místnosti na druhé straně téhož objektu obecního úřadu, kde předtím bylo. Tam ovšem vznikla družina a v příštím školním roce bude využívána jako jedna třída místní základní školy prvního stupně. Žádný ahoj, musí ozdravit, dobrý den. Děcka, jeste? Jeste, bude to mi studený. Děcka, chutná vám, papá? Jo. No. Jo. Jo. Takže sem chodíte rádi? No. Místnosti se v obecním úřadu upravují z toho důvodu, aby děti, které nastoupí povinnou školní docházku po mateřinkách, nemuseli hned první rok jezdit autobusy do Veverské Bytýšky nebo do Kuřimi či Tišnova. Starosta Chučic nám k tomu řekl. Udělali jakousi mateřinku na obecním úřadu, jak to přijímají rodiče? Podle reakcí rodičů se zdá, že rodiče jsou se zařízením spokojeni, umísťují tam své děti, což je naším cílem, pomoct rodičům a zajistit jim umístění dětí předškolního věku v tomto zařízení. A kolik se jich sem vleze? Je to kapacitně pro 10 dětí. Větší kapacitu už nejsme schopni tady zajistit. A normální školka, tradiční, tady funguje? Tradiční školka je naplněna, kapacita je naplněna, proto jsme museli zřídit toto zařízení. Co tam bylo za prostory? Prostory, které jsme upravili, dříve sloužily jako kadeřnictví, masážní salon a pedikúra a toto zařízení jsme museli vybudovat v těchto prostorech. A kolik to stálo? Celkové náklady se vyšplhaly na 500 000 korun. A čerpali jste to z dotací nebo? Dotaci jsme na to nečerpali, protože ta akce proběhla velice rychle. Nebyl čas čerpat dotace, museli jsme zaplatit z vlastních prostředků.